Eliška, Lukáši, když jsem se vás ptala, proč vlastně chcete mít svatbu po tolika letech známosti a vztahu, tak jste mi řekli, no přece protože se milujeme, protože je nám hezky, máme se rádi, jsme spolu rádi. Taky jste řekli, konečně o sobě chceme říkat, tohle je můj manžel, tohle je moje manželka. A já jsem si uvědomila, že někdy lidi hledají strašně komplikované odpovědi. A on je to přitom takhle jednoduché. Milujeme se. Já, tvůj nastávající muž, si dnes tento krásný, ale náročný den chci vzít tebe, Eliško, za svou nádhernou, právoplatnou ženu. Slibuji ti lásku v dobrém i zlém, v nemoci i ve zdraví, v chudobě i v chudobě. A to tak dlouho, dokud budeme žít. Po té době, co jsme spolu, už moc dobře vím, že nejsi perfektní. To ale nejsem ani já. Prožili jsme toho spolu už spoustu, takže nás téměř nic nepřekvapí. Jsem však moc vděčná, že jsme se tenkrát na té party sešli a dali jsme to dohromady. Jsou však jen dvě nejdůležitější slova, která ti chci navždy slíbit a ty zní. Miluji tě. I want you, I think that we're meant to be.